V tomhle videu se podrobně podíváme na celoodpružený trailový kolo Norco Fluid FS3. Na tomhle kole jsem v posledních několika měsících strávil hodně času. Jezdil jsem v různých lokalitách, na různých typech povrchů a terénu. Podrobil jsem ho různým stylům ježdění. Takže si myslím, že to kolo mám jako hodně v ruce a mám ho hodně najetý. A tahle recenze by mohla zajímat třeba všechny z vás, kteří se například chystáte koupit svý vysněný kolo. Jinak já jsem Damex z Bike Club. Vítejte na mým novým YouTubeovým kanálu. Klidně dejte odběr, aby vám neuniklo nic z nálože videí, které se tady budou postupně objevovat. Vůbec se nemusíte bát, YouTube kanál Bike Clock poběží i nadále, žádná změna. Naopak máme s Ondrisem velký nápady a velkou motivaci, aby jsme letos naše Bike Clockový videa posunuli ještě na vyšší úroveň. V mezičase budu nahrávat pravidelně videa ve své vlastní režii na tenhle ten YouTubeový kanál, takže mějte oči na stopkách, přátelé. A my se jdeme teďka podívat na tu mašinu, o které je dnešní video. Chtěl bych dneska projít, jak se tohle kolo chová v různých typech terénu, jaká je geometrie, projít si taky osazení tohle kola. Řeknu vám taky nějaký celkový dojem, jaký jsem z tohohle kola měl. A mohli bychom taky odhadnout, pro koho a pro jaký styl jezdce by tohleto kolo mohla být perfektní volba. Takže jdeme se pustit do práce. Dávej, Damex! Takže Norco Fluid FS3, podívám se nejdřív na cenu. Na webu mojekolo.cz se prodává za 69 900 korun. Těch modelů Fluid FS jsou 4, jednička až čtverka, jednička nejvyšší za zhruba 100 000 korun, nejnižší FS4 59 000 korun. Takže v momentě, když má někdo budget 60 000 korun na koupi svého trailbiku, tak v tuhle tu chvíli může uvažovat i o Norcu, což je podle mě hodně hustý. Norco Bicycles je jinak jedna z nejlepších značek a výrobců kol na světě. Je to v podstatě značka, kolem které mountain biking vznikl a vyvíjel se. Pokud byste se chtěli dozvědět o značce Norco Bicycles víc, tak nemám problém třeba udělat celý video, ve kterém bych se věnoval přímo této značce. Myslím si, že tam jako hodně zajímavých věcí, které ani moc lidí třeba netuší. Takže pokud byste měli zájem, klidně mi napište do komentářů a já pak často takovýhle video můžu udělat. Takže, jak jsem říkal před chvíli, Norco Fluid FS4 59 tisíc, náš model FS3 tak je těch 69 tisíc. Můj názor je, že za tyhle ty peníze je tenhle ten bike skvělej. Není to jenom můj názor. Norco Fluid FS vyhrál cenu Bike of the Year, kterou vyhlašuje každý rok Pink Bike, a vyhráli to v kategorii Most Valuable Bike, tuším, co znamená vlastně nejlepší kolo poměr cena výkon, a já se po této zkušenosti s tímhletím bikem naprosto nedivím, protože to kolo je opravdu fantastický a nabízí se v kategorii vlastně cen, které jsou jako hodně příznivý na to, jaká je teďka doba, jak jsou vlastně celkově ceny kol a takovýhle věcí vyšponovaný strašně moc do výšky. Základem modelu Norco Fluid FS je samozřejmě ten rám, ta rámová platforma. Já už přes 2 roky mám kolo Norco Side jako svůj hlavní bike. Je to endurová all-mountain mašina, mám to vlastně ve verzi karbonové C3 a je to rozhodně nejlepší kolo, na kterém jsem v životě jezdil. A kdybych to porovnal, co se týče tvaru těch rámů, tak když neberu jako nějakou podrobnou geometrii, tak v podstatě je to hodně podobný, což je fantastické, protože za velice dostupný peníze člověk dokáže jako dostat třeba ten rám nebo celý to osazení a bude mít v podstatě hrozně moc podobný pocity, když na tom pojede, jako kdyby měl nějakou úplně topovou endurovou nebo all-mountainovou mašinu, jako je třeba právě Norco Side, takže to je úžasný. A rám jakožto základ tady tohle kola je obrovský vlastně bonus, který vy dostáváte za tuhle cenu. No a já si myslím, že teďka by mohla přijít chvíle, kdybychom si řekli něco trošku konkrétnějšího ke geometrii a taky bychom si mohli projít osazení vlastně a komponenty, které se na tom kole nacházejí. A k tomu nám pomůže tam ten týpek, který vypadá jako já a stojí venku. Takže přepínáme z našeho garážového studia. Díky kolegovi do garáže za to, že mi předal slovo. Co se týče geometrie, všechno podstatné můžete samozřejmě vyčíst na internetu. Dole pod videem najdete odkaz i na tohleto kolo. Jedná se o trailový bike. Geometrie je velice moderní. Jako obvykle rám mám ve velikosti M. Měřím 179 cm. Jsem jako na pomezí ML, spíš L-ko, ale vždycky si beru všechny kola v M-ku, protože na kolech rád jakoby dělám různé technické blbinky, skáču a tak dále. Nejsem nějaký hltač kilometru, takže proto vždycky ten trošku menší rám mi vlastně hraje do karet. Rám je takový jako pocitově trošku kratší, což je ale super, protože je to kolo strašně moc dobře manevrovatelný, dá se na něm vlastně trénovat jako nějaký bajkový skilly a jak v terénu, tak ve vzduchu, do kopce z kopce, tak je to kolo perfektně ovladatelný. Nejzásadnější dva rozměry, co většinou řeším u kola, je úhel hlavové trubky
a vlastně Reach a Horizontal Top Tube. Já vám to v rychlosti popíšu, ale nebudem zabředávat do detailů. Takže co se týče Reach, to je vlastně rozměr od osy představce k vertikále, vlastně od osy šlapání. To je hrozně důležitý rozměr, protože vlastně vám to jako udává, jak moc na tom kole budete natažení nebo ne, obecně řečeno. A ten Reach má oproti mému endurovému kolu Norcoside, tak má asi o 0,5 cm kratší. Pocit z toho kola je, že to není takovej jako endurovej tank, který to prostě valí vepředu, na kterým prostě visíte, ale je to takový víc jako hravý, což je super. Další velice zajímavá věc je, že úhel sedlové trubky tak je vlastně sklopený trošku víc dozadu, takže sice ten Reach je třeba kratší oproti endurovému kolu, tím, že to sedlo je trošku nakloněný dozadu, tak Horizontal Top Tube je stejně dlouhá jako na endurovém kole, takže když vlastně jedete a šlapete v sedě, tak se na tom cítíte velice pohodlně, nejste nijak jako zkrácení. Když potom stoupnete a jedete ve stoje, tak už to máte vlastně trošičku pocitově kratší. Takže na techniku je to kratší, živější, ale když šlapete do kopce nebo po rovině, tak vlastně se na tom cítíte jako na klasickým trailovým nebo XCčkovým kole. Úhel hlavové trubky 65 stupňů, což je takový trailový standard. Zadní stavba je malinko kratší než u mýho endurovýho kola. Na techniku velice příjemné. A má to prostě strašný koule, no. Mají to zmáklí kluci z Norka. Teďka přišla chvíle v rychlosti se povinovat komponentům a osazení. Jak jsme říkali, to kolo je v cenové relaci zhruba 69 000 korun. To znamená, ty komponenty na tom kole jsme na takové střední třídě, ale musím říct, že ta střední třída je naprosto perfektně funkční. Já mám to kolo z velké části jako sériovku, ale je tam několik vlastně věcí, které jsem vyměnil, třeba z důvodu toho, že s některýma značkama jako spolupracuju. Takže jsem měnil například pláštěn, měnil jsem výplety, měnil jsem pedály a to je asi tak úplně všechno. Zbytek je poskládaný sériově. Takže začneme odpružením vepředu vidlice RockShox 35 Silver. Tlumič máme RockShox Deluxe Select. Já s RockShoxem mám velice dobré zkušenosti. Je to odpružení, které mi naprosto perfektně sedí. Pohon máme SRAM, řada SX. Četl jsem nějaký komentáře u videa, kde jsem to kolo představoval a někdo mi tam psal, že kliky SRAM SX jsou naprosto k ničemu, že to rozhodně bude věc, kterou hnedka vyměním. Není tomu tak, celou dobu je tam mám, jsou perfektní, myslím si, že jako zažili hodně a myslím si, že ještě hodně zažijí, takže rozhodně jsem neměl jako potřebu je nějak měnit nebo je řešit, vlastně ani nevím, že tam takovýhle kliky jsou. Další věc, kterou lidi kritizovali, byly brzdy, které jsou Tektro Orion. Za mě funguje úplně perfektně, vůbec jsem s nima neměl problém od začátku až do této chvíle, prostě fungují skvěle, mají příjemný chod. V momentě, když jsem na tomhle kole jezdil nějaký trialový věci, tak samozřejmě jsem se potřeboval na brzdy velice razantně spolehnout a naprosto vlastně fungovali tak, jak měli. Abych kolo jenom nechválil, tak věc, která mi asi vadila nejvíc, nebo možná asi i jediná taková zásadnější věc, která na sériovém kole byl zadní náboj, se kterým jsem měl problém, protože tam bylo málo vlastně poloh, takže když jsem si chtěl jako našlápnout a připravit kliky, tak tam vlastně byla velká mezera. Takže to byla věc, která na tom kole byla rozhodně asi nejslabší. V podstatě jediná slabina, takže já jsem s touhle zadní nábou toho odjel hodně. V nedávné době jsem tam nahodil teďka nový vlastně výplety Fulcrum, což je značka, kterou od teďka budu nově spolupracovat, takže výplety Fulcrum vyřešili tady tu věc. Takže to by asi byla jediná věc ze sériovky, kterou bych časem měnil. Jak už Norka bývá pravidlem a je to obrovská devíza, je, že vlastně mají perfektně vyřešenou teleskopickou sedlovku. M-kovej rám, zdvih sedlovky 170 mm, protože můžete mít sedátko hodně dole, takže vám nebude zavazet při nějaké technice nebo skákání a potom, když potřebujete šlápnout do pedálu v sedě, tak vám to vyjede. Těch 170 mm je úplně fantastických. Nahodil jsem pedály Luke, je to novinka, je to zase další vlastně značka, kterou budu průběžně používat, který jsem kdy zkusil, jsou obrovský, jsou strašně pohodlný, vypadají dobře. Takže tohle to byl takový svížnej popis tohohle kola a geometrie rámu. Veškerý informace najdete na netu, dole pod videem najdete odkaz. Jdeme se přesunout zpátky k tomu druhému Damexovi, který na nás čeká v garáži. Let's go! Takže díky tomuhle fešákovi za super informace a my se teďka můžeme posunout k tématu, kdybych probral takový jako celkový jízdní projev toho kola. První dojem, když jsem na něj skočil poprvé, tak byl, že je strašně jako to kolo je hravý a takový jako živý, což je úplně skvělý třeba pro lidi, kteří chtějí trénovat nějakou jako techniku zvedání vlastně předního zadního kola, manuály, bunnyhopy, dropy a tak dále.
kdy při tréninku a drillu vlastně se nebudete trápit, je to prostě živý, bude vás to krásně poslouchat, perfektně se s tím dá manévrovat. Na to, že to kolo má 29 kola, tak ta manévratelnost mě hodně překvapila. Skvěle se s ním šermuje, ať už v terénu, nebo třeba právě někde na placce na rovině, když trénujete nějaký otočky přes předek, přes zadek. Při šlapání bylo skvěle cítit, že to kolo má obrovský tah dopředu, prostě šlápnete, ano, to jede, samozřejmě ty 29 kola pomáhají k tomu, že se to prostě valí dopředu a že to jede kudlu. To stejný třeba při sjezdech, tam mě to hodně překvapilo, v podstatě kombinace těch zdvihů, které jsou na můj vkus trošku nižší, vzadu 130 mm, vepředu 140, tak kombinace tohohle s 29 kolama je perfektní kombo, protože vlastně při rozbitých terénech, při nerovnostech, tak to nádherně žehlí, ani nepotřebujete obrovský zdvih, prostě ty kola vyžehlí samo o sobě hodně a zbytek těch 130-140 mm naprosto perfektně stačí. Podobně při technických výjezdech, ty jsem si taky teda hodně užil. Další věc, která mě samozřejmě zajímala, je, jak to kolo se chová ve vzduchu při skocích. Tam jsem cítil ty 29 kola, jsem přece jenom jakoby zvyklý, nebo moje hlavní kolo je 27,5. A už skákání s 29, tak člověk jakoby cítí tu větší velikost, nicméně dá se na to jako lehce adaptovat, lehce zvyknout. A naopak, když třeba skáčete rovně nebo chcete třeba skákat bezpečně, tak ty 29 kola jako i vedou tu stopu vzduchem. Pro koho je tohleto kolo vlastně určený? Za mě biker nebo bikerka, kteří chtějí kolo, který má jako image, který vypadá krásně, ať už co se týče linek toho rámu, nebo pak i celkového designu jako barva a tak, to je prostě úžasný, jak to vypadá. Pokud nebudete chtít jezdit celou dobu v nějakých nejbrutálnějších jako rozbitých tratích s děurama a se šutrama a stačí vám takový ten prostě styl střední lehčí endurko, flow trail, skákání a takový ten prostě klasický biking, který v Česku a v Evropě je k nalezení skoro všude, tak pro takovýho lezce přesně by tohleto kolo mohlo perfektně fungovat. Ještě než se posuneme k dalšímu bodu našeho povídání, tak se pojďte podívat na krátký video, který jsme natočili s Ondrisem v Chorvatsku, kde jsme byli před pár týdny. Dali jsme si takový zimní trip a Ondris mi pomohl natočit tady tohleto krátký promo videíčko, takže mrkněte se na to. Takže tohle to byla recenze kola Norcofluid FS3. Díky moc, že jste se koukali. Já doufám, že někomu z vás může pomoct v rozhodování při tom, když si budete chtít koupit vaše vysněné kolo. Za mě Norcofluid FS3 naprostá petelice. Asi jste to pochopili z tohohle videa, že jsem z toho kola naprosto nadšený. Ještě jednou díky moc za to, že jste se koukali. Pokud se vám to líbilo, tak dejte odběr tomuhle kanálu. A jak už jsem říkal, můžete se těšit na pravidelné videa i zde v tomto místě. A jinak samozřejmě koukejte na YouTubeový kanál Bike Clock, kde probíhá to hlavní dění. Teďka vám doporučuji, vypněte veškerý přístroje, nasaďte helmu, skočte na kolo a jdem jezdit. Dávej, Damex!